Ahoj, zdravím všechny, co jsou nadšený z GPT-4. Teď jsem ráno vstal a zjistil jsem, že je tady možný přidávat obrázky. Což jsem už dřív slyšel, ale že to GPT-4 umí, ale neměl jsem možnost vůbec to zkoušet. Tak jsem si vzal ručně psané poznámky, recepty teda, který mám od mámy, sestry, tety. Hodně dobrý jsou ty, no teď prozradím vlastně recepty všem, jak se dělají, tak se omlouvám. Teď je Tamaře, že jí vlastně prozradím recept tajnej, no tajnej asi není recept světu. Každopádně, maximální počet obrázků jsou 4. Jsem požádal, aby mi zpracoval recepty. Tady je ten můj oblíbený Lilex Rajčaty, který navíc je v cizím jazyce, teda ne v češtině, co jsem mu teda i popsal. Mám ručně psaný recepty v různých jazycích, detekuj a přepiš každý ten recept. Takže když jsem mu to takhle zadal a uploadnul jsem tyhle 4 obrázky, který pouze tyhle 2 nebo 3, mi tam napsal česnekový máslo, kablí z cibule, česneku, to je asi trošku chyba nějaká, kuře na curry, jo, a ten jeden opomněl teda, jo, to je salát z červené řepy, Lilex Rajčaty, máslo, kuře na curry. Takže kablí z cibule a česneku je nesmysl. Jo, to je salát z červené řepy. Jo. Asi to, ne, počkej, ono to je možná, nevím, no udělal nějakou chybu. Každopádně se tam, asi si něco vymyslel ještě. Každopádně jsem mu připomněl, tady, že zapomněl na Lilex Rajčaty, dobrý, omlouvá se, samozřejmě to dělá často, a Lilex Rajčaty nevidí všechny ingredienci správně, jakoby, což asi jo, asi to tam není úplně všechno zřetelný. Jo, sůl tady je a nevím, co to je, to taky nevidím. Každopádně, myslím si, že si vede celkem dobře, jo. Lilek, rajčata, nezřetelný další informace, ale nakrájíme, osolíme, jo, necháme odstát, což tam je, ten postup si pamatuju, i když si nepamatuju, vlastně nedokážu rozluštit to písmo. Mezi tím rajčata, jo, nakrájíme, na pánvi rozpálíme, osmažíme lilky a myslím, že i rajčata ano. A další kroky nejsou jasný, ale pak se to smíchá, takže tak. Takže jako fakt, jako dobrý z toho Lilex Rajčaty. Jo, on si to mohl vydedukovat i tady, jo, trošku, i když tohle je můj taky takový škrabopis. Ale jinak ne úplně všechno, rozhodně musel rozluštit tady to, což je v cizím jazyce, ručně psaný. A jako super. Ještě jsem neskoušel další věci, ale uvidím. Vyzkouším, jak si poradí s různýma obrázkama. Takže dítě může nakreslit obrázek, může se to tam hodit a ono to třeba překreslí. No uvidíme, nevím. Ale generovat obrázky to myslím, že neumí. Jenom vstupy a zpracovat. Což jako dobrý. Náručně psaný poznámky jako fakt dobrý. No, tak říkám jenom to, že jsem nadšený z toho.